Karel Kostrman, Dvě gardy. Část druhá, o gardě písecké. Náhoda tomu chtěla, že hned na počátku dlouhé doby loučení meškal v Strakonicích bezúhný měšťan písecký svého řemesla mydlář, který byl přijel kupovat lůj. Sám jsa také gardistou, zase ve svém rodném městě, dostal se mezi strakonické kamarády, a oči jeho staly se svědky nesmírného nadšení a jeho uši slyšely krvavé řeči pomsty a zhouby, ba strakoničtí výtečníci jej přímo vyzvali, aby přinesl píseckým zvěst o jejich úmyslech a přípravách a aby jménem jejich je vybídl ke společnému konání. Nakoupiv tedy, čeho mu bylo třeba, bodrý mydlář odjel domů, přemítaje cestou o věcech, jež viděl. Byl tím vším nadmíru rozechvěn a umínil si, že jakmile dojede domů, spraví ovšem svoje velitelství. Na čem se takto ustanovil, to i provedl. A již téhož večera garda byla zbubnována a věc přišla na přetřes. I v Písku se našlo několik gardistů, na něž se přeneslo rázem nadšení strakonických, ale v celku ovzduší písecké bylo méně příznivé takovým výbuchům radikalismu. V Písku byl lid klidnější. Za jedno se mu vedlo dobře, bohatá obec platila daně za veškery své měšťany, kteří ponejvíce vedle řemesel svých polařili a už z toho důvodu byli rázu konzervativního. Za druhé, v Písku byl krajský úřad a velitelstvo gardy sobě nemálo zakládalo na dobrých stycích s panem krajským hejtmanem, dle jehož otcovských pokynů se poctivě řídilo. Následek těchto pokynů byl také ten, že garda, ostatně velice pěkně a stejně uniformovaná, bez oněch nepravidelně a fantasticky vyzbrojených a oděných přívěsků, s nimiž laskavý čtenář se seznámil ve Strakonicích, že tedy garda omezila svoji činnost na německé haptákování, na vojenském cvičišti a na skvostné parády, které povznášely mysl obyvatelstva a utužovaly v něm loajálně vlastenecké smýšlení a sebevědomí. Tu a tam se podnikl také Übungsmarsch do blízkých lesů, nebo vesnic, kam se dostavoval i krásný dámský svět, ale přitom se nekonaly řeči a když den se počal chýliti, chodilo se pořádně domů k ženám a dětem, nikoli do pustých krčem. Tak toho žádala všeobecně uznaná písecká solidnost, jež pokládala po všecky časy za lumpa a nenapravitelného flámu každého syna lidského, který byl po 9. hodině ještě v hospodě. Pan krajský, v němž viděn a shledáván přímý představitel a zástupce samého země pána, byl nadmíru spokojen s gardou. A gardisté zase slzeli radostným pohnutím, když jim jednoho dne sděleno, že byla zaslána do samé Vídně relace o jejich občanské statečnosti, o výtečném jejich haltunku a naprosté spolehlivosti. Sděluje se svým mužstvem o dotyčném přípisu krajského úřadu pan velitel pohnutím se div neudusil. Garda pak propukla v bouřlivé volání slávy panu krajskému a, vyslechnuvši řeč velitelovu, pronesenou pláčem dušeným hlasem, vrcholící v tom, že garda nezapomene nikdy svého účelu, bdíti nad pořádkem v městě a chránit obecenstvo proti všelikému vnitřnímu nebezpečenství, odebrala se domů, roznášejíc svoje pohnutí i vědomí poctivě vykonané povinnosti do svatyň svých domácností. Představte si nyní dojem, jejíž zvěst o událostech strakonických vyvolala. Tohle to nejde, to nemůže ani bejt, řekl pan velitel, jehož hlas se chvěl a drnkal jako rozvrzaný špinet. Prosím, ozval se jakýsi basový hlas docela vzadu. Chtěj něco říct?
Tázal se pan velitel, povstávaje z křesla, přičemž mocné jeho bříško odšouplo o dobré dvě pídě stojící před ním stůl. No já jsem se takto myslil, že to nebylo v pořádku, tohle střílení na Prahu, a když Nejčko Strakonický... Dále řečník se nedostal. Mlčej! Zachřměl pan velitel, jenž zrudl v obličeji jako pivoňka a jehož hlas pozbyl pojednou dosavadního elegického chvění. Nemluvěj o věcech, které jim nerozumějí. Sláva! Zvolalo 20 hlasů. Jdou vyskoumat prtivoko ševče, zavzněl pronikavý hlas ze středu úradní síně. Oni pocházejí z Blatný a sem vlastně nepatřejí. Já jsem prosím měšťan jako oni. Ale jejich děd přivandroval z Blatný. To je, jako by se tam byli narodili. Nenadejmají se mezi náma. Oni jsou ten poslední. Potomek blatenského děda chtěl protestovat, ale shromáždění jej zakřiklo tak prudce, že se odmlčel. Pan krajský je celý pryč, počal pak zase pan velitel. Taky má proč, vojsko tu není. Hlas jeho zněl opět plačtivě. My jsme vojsko, zvolal kdosi upředu. Tak, tak, přizvukovali jiní. Ticho, zachřměl jaký smocný hlas z pódia, na němž trůnil velitel se svým štábem. Copak nevidíte, že náš pan major chce mít řeč? Gardisté písečtí titulovali zpravidla svého velitele pane major, ačkoliv o titulní otázce a pojmenování šarží vůbec ještě nebylo učiněno rozhodnutí. Byla to jedna z nejpalčivějších otázek, jež tehdy hýbala myslemi tohoto vážného, váženého sboru. A skutečně, okamžité mlčení nastalo. Pan major si odkašlal a začal. Tak pánové, abych dořekl, pořádek musí být. So zu sagen ich meine. Bez pořádku by se uskutečnilo rozbourání od každé společnosti. A co je potom der Staat? Vědí, jak se to jmenuje česky? Když se člověk ještě dobře vyzná v té vysoké češtině, vědí? Kdo si volá za panem velitelem? No dobře, povídají, stát je to. A pan velitel pokračoval. Tak, viděj. Tak, co by byl ten štát, kdyby každý šel vést vojnu, s kým se mu napadne? To není jen tak. To nejde, aby ty Strakonické šly jen tak mírnik stýrnik naštěknou rozbourat zámek panu knížeticu Windischkrec. Co pak se tam zbláznili? Pan kníže Windischkrec je feldmaršál a musí se mu vzdát čest. Při těchto slovech ruměnec opravdového nadšení se rozlil po tlustém obličeji pana majora. A kdo tu čest nemá a nedá mu ji, ten je pro umšturc, jako bych řekl, že chce převrátit svět z hůru nohama. A řeknou mi jejich svědomí, kam pak by to tak vedlo? Řečník vytáhl objemný modrý kapesník a utřel si jím čelo, načež pokračoval ve svých výronech. Tak ten zámek knížete pána se nesmí na žádný pád rozbourat. Pro ten zámek my budeme žít a kdyby nás to život stálo, jak a co, to jim hned nemůžu říct, ale oni musí jít k nám mít důvěru. Když si nás zvolili za komandanty, jdou inčkin hezky domů, vyspějí se a připravějí se na zejtřek. My se zatím tady ještě poradíme, co jsme od štábu a zejtra uhlídají, co se vykoná. Pro všechny případy se zaopatřejí taky nějakým proviantem, kdyby se stalo, že... Ať je náš pan major! Zvolal zase jeden hlas a několik jiných vpadlo nadšeně, načež shromáždění gardisté se rozešli vážně a s náležitým klidem, jak se slušelo v předvečer vážných činů. Ze všech tváří zářilo jasné vědomí těžkých a odpovědných povinností, jež garda vůbec a každý gardista zvlášť na sebe vzali. Gardisté dleli už hezkou chvíli při svých domácích krbech, čistili výzbroj, starali se o proviant, hotovili náboj a tak dále, a štáb se pořád ještě radil v potu svých vážných tváří.
Co královský písek stál nad krásnou zlatonosnou Otavou, nekonala se v jeho zdech tak dlouhá porada. 10. hodina už odbyla na bílé věži děkanského chrámu a pořád ještě páni seděli pohromadě. Věhlas i rozvážnost slavili triumfy. Když pak za tiché, vlažné letní noci plné měsíčního jasu šavle pánů důstojníků gardových hřinčely po dlažbě, po níž kromě nich se šoural jedině ponocný, podobalo se, že kamení samo, stará pravěká žula, vydávalo kovovým hlasem svědectví o nastávajících velkých činech ve službě rozvahy a vážného pojímání opravdového loajálního vlastenectví. Na zejtří, kolem 5. hodiny raní, bíření bubnů a třeskný zvuk polních trub svolával gardu a než uhodila 6., přes 200 statečných odhodlaných a svrchovaně poslušných mužů stálo pohotově na velkém náměstí s frontou nábožně obrácenou k oknům krajského hejtmanství. Asi o 6:30 přijel na bělošedém oři plemene Pinkavského pan velitel sám a podle něho na malé útlé rysce s velikou lysinou jeho pan pobočník. Měli se k sobě jako puntík k otazníku. Pan velitel mustroval frontu, vytknul tu a tam cosi a obrátil se posléze tučným obličejem, po němž již nyní pot se hřinul, rovněž k oknům vysokého úřadu, na jehož barokové průčelí upřel pevně oči, jako by chtěl prokouknout zdivo zrakem bystrozrakého. Než záclony oken, jak úřadních místností, tak i bytu pana krajského byly spuštěny a v domě se nehýbalo nic a jen celé proudy raných slunečných paprsků pohrávaly v římsách i výklenkách a odrážely se zuřivě od tabulí všech oken od východu hledících. Hab acht, komandoval pan velitel hlasem, možno-li ještě tučnějším, než byl jeho čistě oholený obličej a všecek jeho objemný zjev. A garda stála. Hab acht! Dobrou čtvrt hodinu nehybně a virtuózně, že srdce kde kterého pruského kaprála by se bylo smálo. Po čtvrt hodině pan adjutant, jenž byl vzorem vojenské kázně, nevycházeje z předepsaného reglement mesich držení svého těla, pravil dušeně. Prosím, poslušně pane veliteli, měl by tam snad někdo dojít nahoru a říct mu, že jsme tu. Na tuto řeč pan velitel obrátil hlavu trochu stranou k mluvčímu. Co povídají? Já jim dobře nerozuměl. Pan pobočník opakoval svou řeč, než pan velitel nesouhlasil. Kdyby takový pán snad spal, bylo by nezdvořilé a příčilo by se povinné úctě ho budit. Možná taky, že se zrovna strojí. Ale nic platno, osmělil se podotknout pan adjutant. Čas naléhá, musíme se vydat, což kdyby ti halamové tam dorazili před námi, to by byla zatrolená věc a na nás by padla odpovědnost. Ježíš Maria, oni mají pravdu. Přivoláni jsou všichni důstojníci a konala se porada, která trvala asi 20 minut. Po celý ten čas držela se obdivuhodná garda neustále hab acht. Rozhodnuto, že se pomašíruje a že jeden z pánů důstojníků a dva muži zůstanou před úřadem, až bude možno promluvit s panem krajským, aby mu udělali meldung. Potom, až to vykonáte, velel pan adjutant jasným, daleko se rozléhajícím hlasem, vydáte se za námi do Štěkné, však víte, nadobev potom vlevo kolem rybníka a polními cestami. Kdybyste mysleli, že netrefíte, vemte si v dobevy vůdce. Nestaraj se, já trefím, odved se důstojník kývaje hlavou, že kohoutí chochol velebně zavál. Celá garda věděla nyní určitě, oč běží, a že věc je vážná, nicméně ani jediný z těchto hrdinů nepohnul brvou. Zavzněly povely, bubny zavířily, trouby zahlaholily třeskně a ve vzorném pořádku cuk za cukem. Bylo jich dost. Bez nejmenšího zmatku odmašírovala garda z náměstí. Okna se vezde otvírala, z oken se mávalo bílými šátky, jako hromové rány dopadaly kroky na kamennou dlažbu. Stejné kroky, rum, rum, povznášející opravdu válečná podívaná.
Na východní straně náměstí, kde ústí ulice podle kasárny k mostu vedoucí, stála řada povozů. Mord hadry, kamarádi, ozval se gardista Kulka od prvního cuku. Jsou tu taky vozy naraněný, je jich 6, do každého se jich vejde po 4. Jak vidíme, bude to dotuha. Pohledy, jež zaletěly rázem z řad ve stranu, kde stály zmíněné vozy, byly, abych pravdu řekl, poněkud plaché a leckterá slíce pobledla. No, starají se o nás, těšil druhý jeden. Na nic se nemá zapomenout. A já vám povídám, přátelé, ozval se gardista Famfula, jenž kráčel podle Kulky, do večera leckterý z nás už živ nebude. Jakáž pomoc, prohodil s hlubokým povzdechem gardista Čapek. Tak to ženský krejčí, který se před týdnem byl oženil. Já jsem jako ten Turek a věřím v osud. Je-li mi souzeno zahynout, tak taky zahynu. Jeden padne v bitvě, druhý se utopí třeba v hrnci vody, třetí se píchne jehlou, otráví se mu krev a je po něm. Je mi jen o mou ubohou ženu. Drž hubu, škemralé, okřikl ho Matěj Piskoř, ekonom, jenž vysloužil na vojně 2 kapitulace a byl pokládán za nejbližšího k hodnosti důstojnické. Když se zdal do gardy, mohl svědět, že to nezůstane jen při parádách. Uniforma se ti líbila, viď? A tej tvej taky, co? To ti povídám, dám si na tebe dobrý pozor, kdyby se ti zachtělo dezentírovat, napíchnu tě na pagnet jako žábu. Já neříkám, že se bojím, hájil se ubohý mladý manžel. Neříkej kor nic a drž hubu. Došli k mostu. Čekalo tam několik žen, některé s dětmi v náručí nebo podle sebe. Přišli se rozloučit ještě jednou. Některé plakaly, jiné se usmívaly sladce, po případě i hrdě. Velitel rozkázal, aby odešli. Takový sakramentský komedie nesmějí bejt, pravil s naprostou rozhodností. Měli jste celou noc času se rozloučit. Co chcete ještě? Zdržovat nás? To by tak bylo. Rech zum marsch! Za mostem na pražském předměstí v Končinách, kde ústí do hlavní silnice takzvané Portiči, tytéž výjevy se opakovaly, což dopálilo pana velitele touměrou, že zařval na ženské hlasem tak hrozným, že mnohé z nich leknutím div k zemi neklesly. Potom už nebylo nic. Pražské předměstí za oněch dob nebylo daleko tak velké jako dnešního dne a tak se stalo, že garda byla za 3 minuty v polích. Za kostelem svatého Václava na silnici do Strakonic. Pan velitel rozdělil obezřele své vojsko na předvoj, hlavní a zadní voj a vyslal na všechny strany patroly, přední stráže a oddělení, jimž připadl úkol sichrovat, to je krýti hlavní voj proti možnému přepadení, též řadě povozů, které jeli v malé vzdálenosti za vojskem, dostalo se náležité ozbrojené záštity. Oddělením pak, jež odbočila v stranu, pan velitel nařídil velmi důtklivě, aby sobě vedla co nejobezřeleji, ohlásila vše, co by se zdálo podezřelým a nezapomněla vůbec pojistiti si vždy a za všech okolností spojení s ním a s hlavním bojem a pro případ, že by se utkala s nepřítelem, statečně a houževnatě vydržela, až pomoc přijde. Také vydal parolu strážím, vůbec ničeho nezanedbal, nač vojevůdci pomýšleti dlužno. Také velkou řeč promluvil, aby všem dodal odvahy a vzpružení. A tak se teda držte a nezapomeňte, že jste z Písku a že naše královské město musí z nás mít slávu a ne ostudu, pravil nakonec. V Dobevi, asi 5 kilometrů západně od Písku, se sejdem a uděláme tam rast. Tato vyhlídka oblažila patrně srdce i mysl neohrožené gardy, jež se nyní dala chutě v pochod. Ač bylo ještě ráno, horko bylo veliké. Pan major se potil strašně na svém mohutném válečném oři, jejíž sužovalo hejno krvelačných střečků. Takže frkal a dupal jako posedlý, ale všecky tyto svízely nestačily na zmalátnění myslí ani vůdce, ani výtečného jeho válečného lidu. Také všechny jeho rozkazy se plnily obdivuhodnou přesností.
Co chvíle, kdy se trochu počkalo, aby se neuteklo sichrujícím oddělením, dostavoval se muž, jenž hlásil zcela po vojensku. Poslušně hlásím, pane major, že nemám co meldovat. A vůdce kýval spokojeně chocholem, zdobenou hlavou, utřel si pot a dal rozkaz k dalšímu pochodu. To je mužák, náš pan major, libovali si gardisté. Takových to musí pohledat. A co pan adjutant cválal světrem o závod od předního boje k hlavnímu a od tohoto k zadnímu a pak zase naspět, všude má je oči, všem dodává je mysli a tu a tam přes velikou vážnost doby i žartuje, jel pan major neustále v čele hlavního voje, obzíra je okem orlím všecken kraj, zkouma je co nejbedlivěji terén. Ještě pak neklid jeho komoně rostl s přibývajícím horkem a s množícím se prokletým hmyzem, vykročili z řad svých čtyři dobrovolníci, kráčejíce po dvou po každé straně krutě trýzněného šeráka, ubíjeli chutě a dovedně naň usedající ovady, berouce převelikou rozkoš z krvavých skvrn a pruhů, které blahodárná jejich činnost zůstavovala ve chlupech dobrého zvířete. Když pan adjutant přicválal zase ze své objížďky a spatřiv čtyři muže v něřad, všecek zaražen touto nekázní chtěl na ně spustit bandurskou, máchl pan major rukou a pravil s blahosklonou dobrodušností. Prosím jich, nechaj ty lidičky bejt, teď člověk jim nesmí brát každou tu radůstku. Tato nevšední blahosklonost páně velitelova potrvala dlouho v paměti gardy a kdo ví, neudržela li se až do dnešního času v ústech synů o něch chrabrých, z nichž sotva už kdo žije. Bylo asi 8:30, když první voj dorazil do Dobevy, kde vedle hlášení předních stráží všecko bylo klidno a bezpečno. Kolem 10:00 dorazil i zadní voj a pak se počaly dostavovat sichrující oddíly. Pan velitel, vykonav prohlídku, zapadl spokojen do chladných stínů, které z šenkovny, svlékl kabát, odepěl si šle a oddychoval si blaženě. Jeho podřízení důstojníci učinili potřebná opatření v příčině ubytování a utáboření vojska, jež dostalo také bez dlouhého průtahu svoji menáž, načež pánové se odebrali za svým velitelem rovněž do hospody. Všecko bylo v pořádku, pouze jeden sichrující oddíl počtem pěti mužů chyběl a pořád nepřicházel, přesto, že zatím už minulo poledne. Nepřítomnost této pětky neskazila v poradě ani velitelstvu, ani kamarádům chuti k jídlu a pití. Také přemnohým neodňala dostavující se libý spánek a neděsila nikoho ve snách. Ale kapku peliníku přidala přece do blahé idyly, ve kterou se proměnilo vojenské tažení. Pan major, před nímž nebylo lze utajiti věc, tázal se asi třikrát po zmizelých a když přes zlostné jeho klení přece nepřicházeli, už se na tom ustanovoval vyslati zesílený oddíl na jejich vyhledání a kvůli zjištění nebyl-li snad nepřítelem zaskočeni, pobyti nebo zajati. A což zběhlili hrozné pomyšlení. Pivo při něm zkyslo, chléb se proměnil v bláto. Naštěstí trapná tato nejistota neměla dlouhého trvání, neboť kolem 2:00 odpolední pohřešovaná pětka se vrátila a byla přijata s bouřlivou radostí, která ovšem značně klesla následkem žalostného pohledu, jejíž poskytovali 3 její členové. S nepřítelem se vpravdě neutkali, ba ani ho nespatřili, ale za to přišli při své obchůzce do malých nepodřic a ještě měli krutou žízeň, schánili se tam po pivě. Ale běda, v celých nepodřicích nebylo lze dostat ani jediné sklenice tohoto osvěžujícího nápoje, ba ukázalo se, že tam vůbec ani hospody nebylo. Za to, která z dobrodušná selka nabídla statečným válečníkům velký krajáč pod máslí, a když ani ten nestačil na uhašení jejich žízně, přidala ještě krajáč syrovátky.
Ach, odvrať tvář svou génie lidstva od ošklivých výjevů, k nimž došlo následkem nemírného užití nápojů těchto. Výjevů to, které se odehrály na otevřených odevšad polích, kde ničeho nebylo možno skrýti před očima různých nedelikátních zvědavců, kteří neodvrátili tváří svých, ani očí svých nezavřeli. Bolestné steny rozléhaly se a zastávky byly četné a předlouhé. První tři marodi uložili je na vozy ustanovené k dopravě raněných a felčar sboru nastoupil blahodárnou svou činnost. Pan major pak vydal písemný Tagsbefehl, ovšem po německu sepsaný, v němž přísně se zapovědělo pít podmáslí a syrovátku. Zcela hladce a bez lámání hlav se ovšem redakce toho Befehlu neodbyla, neboť vyšlo najevo, že ani pan major, ani kdo jiný z jeho důstojníků nevěděli, jak se syrovátka jmenuje po německu, pročež tam stálo doslovně. Das Trinken von Buttermilch und Syrovátka verbietet sich strenge und werden darnach handelne mit Arrest bestraft. Když tento rozkaz byl, rozumí se zase po německu, panem adjutantem přečten, ústně do češtiny přeložen a jak náleží rozebrán a důkladně vyložen, prohlásil pan major okolo 16:00 odpolední, že je po rastu a že se pomašíruje dále. Odbočením od hlavní silnice ohromná většina sboru se octla v krajině neznámé, kteráž to okolnost, spojená s velkým vedrem, neminula se účinkem na duševní rozpoložení jinak velice neohrožených gardistů. Jakási skleslost zmoctila se myslí všech. Kráčeli s hlavou skloněnou v hlubokém zadumání. Myšlenky a představy s nimi četné jako hejna havranů. Nediv se, milí čtenáři. I tobě by nebylo volno, kdyby skráčel v slunečním úpalu neznámou končinou africkou nebo australskou. I krajina byla ponurá. Vpravo velký rybník, jehož tokalné vody odrážely paprsky sluneční, že oči z toho bolely. Mrtvá hladina, nečeřená ni žádným větrem, rozkládala se do nedozírných dálek. Vlevo čněl les, hustý, temný hvozd, v jehož útrobách snad číhal skrytý nepřítel. Co bude, vyřítí-li se pojednou? Těsný hrob zel z rybníka v hlubokých vodách v bezedném bahně, jež krylo jeho dno. Než došli šťastně hráze, les vlevo přestal a pohled na široširá luka, zelená jako brčál, na vlnící se pole a v dálné dály mudravé hory, nad nimiž pluly pozlacené drobné mráčky, působil konejšivě na veškerou mysl a zaplašil poněkud děsivé černé chmury, jež se byly nakupily v jejich hlavách. Krajinu bylo lze přehlednouti na všechny strany. Nikde se neobjevilo nic hrozivého, nic podezřelého. Nehledíc k nějakým ženštinám, jež okopávali brambory a spatřivše dlouhý voj, ustali v práci a vytřeštěnýma zrakama pohlíželi na nezvyklý jev. Nebylo vidět človíčka. Někteří gardisté měli sto chutí promluviti k těmto bytostem osmahlým od slunce, koupajícím se v jasu parných jeho střel, ale vzorná kázeň toho nepřipustila. A tož voj minul, nevyměnil s nimi ani jediného slova.
Už zbývalo pouze půl hodiny cesty do Štěkné. Pan major vyslal opět četné čety na sichrování a předvoj se rozplynul doslovně v samé přední stráže a zdvojené hlídky, jež po pošetše 1 a 200 kroků se vraceli a hlásili, že nemají co hlásit a že rozhodně a docela jistě nikoho neviděli. Voj odbočil vpravo od vozové cesty, dávaje se směrem k zámku. S vlastní osadou nebylo mu co činit. Objevilo se dosud kryto kopcem první stavení, ovčín. Halt! Hab acht! Garda stála, jakoby rázem byla zapustila kořeny do země. Pan major zavolal své důstojníky. Krátká významná porada, poté formování, po formování pak držel pan major prohlídku, zkoumavému bystrému oku jeho neušlo pranic. Ani rozepjatý knoflík, ani zahnuté koleno, ani nejmenší nedbalost v držení těla a zbraně. Voni, pane Žežulko, copak voni se jak těživ nenaučejí držet kvér, teď nemají v ruce rejč, prosím jich. Obdivuhodná chladnokrevnost, téměř před samým nepřítelem. Oslovený se zlehka zapířil a snažil se s pomocí svého souseda vyhověti rozkazu svého nejvyššího pana představeného, který se zatím již odvrátil. Ticho chvíli, jenom podkovky oře velitelova dopadaly třeskně na kamení, jimž cesta byla poseta, potom zase zavzněl velitelův hlas. Kudláčku, jdou sem a předstoup její. Ze šiku se vynořila mocná postava jednoho gardisty a předstoupila, držíc se pyšně po vojensku před pana majora. Tak mi teď dobře rozumějí. Já jsem jich vyhlíd, protože si myslím, že nemají v hlavě slámu, ale čemu se říká fištron. Oslovený se usmál blaženě. Voni nejčkon vejdou tady do toho dlouhýho stavení a zeptají se, jestli tu nejsou ty pacholci strakonický. Potom mi to přijdou meldovat. Rozuměli? Oslovený se už neusmíval. Naopak, z jeho očí nemluvila ani hrdost, ani obzvláštní radost. Prosím, rozuměl, pane major. Hlas jeho zněl dosti nejistě. Ale, žádný ale, oni jeden snope, oni udělají, co jsem řekl a dost. No já jsem jen chtěl poprosit, aby někdo šel se mnou. No to je pravda. Jdou sem, pane Javůrek, oni půjdou s ním. Ani Javůrku v obličeji nezazářil radostí, když vystoupil poněkud váhavě ze své řady. Salutoval, načež otevřel ústa, jako by chtěl promluvit, než z hrdla se vydral toliko neurčitý, chraplivý zvuk. Tak co? Obořil se na něho pan major. Prosím, když ono, jako, prosím, kdyby nás tam tak zabili. Tvář páně velitelova se přirděla výrazem přísným sice, ale zároveň taky otcovsky dobrotivým. Viděj, Javurku, pravil. Tohle neslyším, co povídají, nechci to slyšet. Byla by to věčná hamba pro naši gardu, kdyby oni byli opravdu taková baba. Museli by jsme jich vyloučit a ještě k tomu by propadli vojanskýmu soudu. Jdou tam, povídám jim, a nic se nestane. Kdyby ale přece jich tam utratili, nezapomenou, že jsme tu my a že tu pakáž rozsekáme na cucky. Teď to vedí a nejčkon marš. Taková byla kázeň, že oba ubožáci šli vykonat rozkaz, pravda s pocitem, jako by šli dobrovolně na jatky. Celá garda je provázela s hlubokým účastenstvím. Přiběhlo několik dětí, kde se vzali, tu se vzali, stáli a čuměli. Netrvalo ani 2 minuty a objevily se rekovné postavy pánů Kudláčka a Javůrka, provázený soudce Ovčákem, jeho ženou a 2 čeledíny. Obličeje obou zářily. Bylo zřejmo, že život jich neomrzel. Garda je uvítala nadšeným hurá. Prosím, pane majore, hlásil Kudláček, poslušně melduju, oni tam nejsou a nebyli. A taky v zámku nejsou, dodal Javůrek. Ovčák, jeho žena a oba čeledínové mlčeli jako pěna a vyvalovali oči. Pan major k ním dojel.
Vy půjdete s námi do zámku, všichni čtyři, oslovil je přísným hlasem. A to vám povídám, jak jste nás přelhali a jak ti chlapi tam jsou, dám vás zastřelit jako psi. Ježíši, Maria, Josefe, jsou milosrdnej, milost pane, zaúpěla žena Ovčákova všecka zděšena. Nic, žádný milosrdenství, zakřměl pan velitel hlasem strašným. Chopte za jich a marš! Několik gardistů přiskočilo, vzali do svého středu ubohý ovčácký čtverolist a nedbajíce zoufalého nářku ženina ani na smrt bledých lící tří mužů, hnali je kupředu. Za nimi celý voj se pošinul vpřed. U nedalekého vchodu do panského parku zachřměly bubny a trouby zahlaholily. Voj se rozdělil. Jeden oddíl sedal za hradou a vzal s sebou zahradníka, jenž přísahal, že Strakonických neviděl, obsadil všecky cesty vedoucí z parku k zámku. Druhý oddíl vniknul s velkou udatností do prázdného nádvoří, kde byl uvítán klíčníkem, jenž se rovněž samým bohem dokládal, že nikoho ze Strakonic neviděl. A nic taky neslyšeli? Ptal se pan major. No, nějaké řeči se tu ozvaly, odpověděl tento, že garda pomýšlí přepadnout zámek, ale já jsem tomu nevěřil. Oni tomu musí věřit, když já jim povídám, že je to richtig tak, ale nebojej se. My jsme tu, my jich budem chránit a tej pakáži posvítíme domů na cestu. Zběhlo se zatím lidí na sta, velkých i malých. Naplnili celý dvůr a nahrnuli se i na terasy nedbajíce krásných trávníků a skupin keřů ani záhonů překrásnými květinami posázených. Žena Ovčáková řvala, dosud až srdce usedalo. Zahradník přiběhl všecek udýchán. Pro rány boží moje záhony, zaúpěl, snaže se vyháněti lid. Pan ředitel přiběhl taky, veškero úřednictvo s ním. Slova sem, slova tam, jako pumy to lítalo. Když už tu račte být, pane majore, zvolal ředitel, račte prosím dát vyklidit terasu a dvůr, vždyť ty lidé nám tu všecko zničí. Princ je ohlášen, bude mít malou radost, až uvidí tuhle spoustu. Měl by ještě menší radost, pane řediteli, kdyby spatřil zámek v ruinách. A nestaraj se, já to dám vyklidit štandopéde. Několik slov promluvených k adjutantovi, několik krátkých povelů a dvě řady gardy se hnuly s nasazenými bodáky na lid, jenž se rozprchl v divokém zmateném útěku. Hojné výkřiky zavzněly, několik osob bylo povaleno k zemi, několik dětí pošlapáno, ještě naštěstí žádné z nich k smrti. Za krátké 2 minuty bylo prostranství na terasách i nádvoří úplně vyklizeno. A toliko ze vně brány dozníval ještě řev a pláč. V nastalém zmatku i zajatci uprchli, Ovčák, jeho žena a 2 čeledínové. Mužové se odebrali nejkratší cestou domů, avšak ženu bylo ještě slyšet. Ježíši svatý, zastřelit nás chtěli pro nic za nic, zastřelit jako psi, že nás zastřelí, povídali. Osvědčivši se takto jako velmi platný orgán veřejného pořádku, garda se vrátila vítězně na místa, jež předtím byla zaujímala. Lid byl zahnán, ale záhony květinné nezískaly právě prudkým se vmísením těchto strážců a ochránců řádu. Zahradník zalomil rukama. Tomu se nesmějí divit, pravil pan major krče ramenama. To na vojně jináč není. To viděli přece sám, že ta hlota tady nemohla zůstat. Nastalo pak dlouhé vyjednávání v příčině ubytování. Pan ředitel myslil, že by se garda snad mohla vrátit domů, že pan velitel mu řekl s velkým důrazem, aby si rozmyslil, jak se zodpoví vůči svému knížecímu pánu, bude-li zámek přepaden, o čemž on znaje důkladně záměry a nepřátelské smýšlení Strakonických ani zdaleka nepochyboval. Ale dovnitř zámku nepustím nikoho,
prohlásil klíčník. Nakonec pustil přece, ale jen pana velitele, jeho adjutanta, dva pány důstojníky a asi pět gardistů. Pro něž byly upraveny tři místnosti, určené pro služebnictvo. Ostatní byli dílem ubytováni v prázdných konírnách, ve stodolách při hospodářských staveních a tu a tam i po soukromých domech, dílem pak se utábořili na dvoře, v parku a na terase, jež byla před chvílí svědkem jejich vítězství nad nepřítelem. Rozbilo se tam několik stanů a postavila se řada buď jarmarečných, pod jejich střechami se nasypalo slámy. Večeři poskytli přivezené zásoby a z pivovaru se měly přivalit čtyři velké sudy piva. Škrobařský důchodný úřad knížecí v osobě svého představitele, pana důchodního, se spěčoval vydat drahý mok. Stoje na tom, že nemůže tak učiniti, nemaje k tomu z ústředních míst ani nařízení, ani povolení. Leč pan velitel prohlásil, že slavná obec Písecká je zaplatí, a když ani to nestačilo, přetěl pan velitel další jednání řka ve formě ultimáta. Vědí co, oni, panáčku? Když oni tak, tak já zase tak. Stojí mi to jediný slůvko a oni uvidějí, co bude ze všeho piva, co oni tam mají v tom jejich krcálku. Budeme se jich dlouho prosit za naši dobrou vůli. Já jim dám potvrzení, že jsem pivo dostal, jim se to zaplatí, protože nejsme žádní raubíři, ale za čtvrt hodiny, ať je to tu, nebo, to jim řeknu hned, jestli nás dopálej, to se potom přesvědčej, co tuhle ten lid je štont. A za čtvrt hodiny pivo tu bylo a hrdla chrabrých gardistů se zavlažovala a to hodně dlouho do zapadající noci. Že přesto se nezapomnělo na službu, že rozestaveny stráže, že hlídky obcházely, že učiněno vše, čeho třeba, aby se předešlo možnému přepadení, toho netřeba tuto uváděti. Toť jsou věci, jež vzhledem ke vzorné kázni tohoto sboru i k vyhlasu jeho velení sami sebou se rozuměly. Že po západě slunce několik pivem přemožených bylo odneseno ve vší tichosti do jaké skůlny v panském dvoře, kde umístěny byly vozy pro raněné a kde tlel také pan Felčar s dvěma pomocníky, kteří je přijali pod svou záštitu a do vozu uložili, kdož by se tomu divil? Kdože by v tom mohl vidět něco zlého? Můj bože, namáhavý pochod, horko, nezvyklost. Smažme to. Obraťme raději jinam zraky. Za parkem, kde cesta k Strakonicům stoupá vysoko nad řekou Otavou, kráčela hlídka tří mužů našich známých od prvního cuku. Však se čtenář pamatuje na Kulku, Famfulu a Čapka. Skomírající soumrak zahaloval široširé údolí, rozkládající se na protějším pravém břehu řeky a vesnice Sedlíkovice i Modlešovice, jejichž bílé domky před pěti minutami bylo ještě lze rozeznati na sklonku do údolí spadajících svahů, zmizely pojednou v čiré tmě, ale na obzoru, kde slunce bylo zapadlo za tento svah, vystoupila pojednou krvavě rudá záplava večerních červánků, jež se rychle rozšířila na velký kus oblohy. Ticho vůkol velebné tu a tam jen rušené drsným skřekem racků, poletujících nad nepřehlednými lukami, plnými starých vod a černých hlubokých tůních. Hlídka se zastavila. Obzírala pozorně všecek kraji. Nebe se skrvavilo, vece temným hlasem Kulka. To je znamení, odpovídá ještě o stupeň temněji Famfula. Pámbu nám buď milostiv, zítra poteče krev. Má drahá Žeruško, vzdychl Čapek, samotná meškáš daleko, zda se ještě shledáme na tomto světě. Co pak ty, ty nemáš děti, ale my, pravil Kulka, nepouštěje oči ze zlověstných červánků. Čtyři malí ubohý děti, zasténal Famfula, načež dodal pojednou trpkým, vnitřní bouři jevícím hlasem. My sakra se tady tlučeme nocí, rozjímáme o dětech, mučíme duši,
a ty zatracený chlapi tam pijou jako díry, foj. Což kamarádi, aby jsme se vrátili. A trojice kráčela zpět cestou, již přišla. Červánky bledly, hradskové ustaly křičet. Hlídka zapadla do černých stínů vysokého stromoví parkového. Na blankitě nebeském hvězda za hvězdou se prosmykala ze tmy.